contact the living. Not sure I understand this road I've been taking. I sit and talk to God, and he just laughs about me. My head speaks a language don't understand. I just wanna feel really love for the home that I live in. 'Cause I got too much love running through my veins, going to waste. Before I fall in love, I'm preparing to leave. Scare myself today. That's why I keep on running before I arrive. I can see myself coming. Not sure I understand.
Turci nad Mošnovem. Thank you.
Potlesk, Plesy. A tolik policajtů jsem v životě neviděl tady široko daleko. Tak, to je ono, hoši. Jsem jim zavěšený křídla astronauta pocích trupu, které také produkují stlak a pomáhají tak dosáhnout vrtulníku maximální rychlosti 335 km za hodinu s dobrými změnami na motorech. A hlavní devizou těchto MI-35 je, že mají upravený kokpit právě pro použití brýlí nočního vidění. Ale pak bojová a zrychlená zatáčka se používají právě při stečních nachození cíle. Na motostrojích vrtulníku MI-24 už máte dost a teď si můžete užít naprosto pojedinou unikátní leteckou ukázku tohoto stroje. Thank you.
Studenka zdraví Chvalíkovice. Ježišmarja, to je dobré, pane. Tak bych chtěla skočit. Ale klidně můžete troška po celou dobu. Vyliče.